Děkuji za slovo. Já jsem tu prezentaci, možná mi začala tak, že jsem tu prezentaci nazvala Hranice zelené ekonomiky ve smyslu, jaké jsou vlastně, by, řekněme, rozpory toho samotného pojmu, ale zároveň také, jak jde vlastně využít jako nástroj, který může otevřít nějaké další možnosti, takže asi ode mě neuslyšíte v žádném případě ani pokus o odpověď, jestli zelená ekonomika je dobrá nebo špatná věc, nebo jestli na to lze tímto způsobem odpovědět, tím spíš, že to vlastně je takový termín, který se dneska kde jaká organizace, jak z občanského nebo soukromého sektoru, zaštiťuje. Já bych se nejdřív podíval vlastně trošku tím, že jsem deformovaný tím, že se vychází z ekonomické sféry, ale podívat se taky s tím spíš, že vlastně vůbec, co stojí za tím, že mluvíme o nějaké zelené ekonomice, protože to je termín, který vlastně vychází z určitého typu ekonomického myšlení, které přes veškeré změny nebo pokusy o změnu stále vyučováno a používáno jako základ výzkumu mezinárodních organizací, které s tímto termínem třeba pracují a vůči kterému existuje pouze jenom málo takových heterodoxních proudů nebo alternativ, mezi nimi například udržitelný růst, o kterém bude mluvit Eva Franíková, ale abychom se podívali vlastně, co stojí za tím, abychom vůbec mohli mluvit o zelené ekonomice, tak jak se o ní mluví mainstreamově. Pokusil bych se to také zařadit trochu do takového jakoby kontextu na globální úrovni vlastně diskuzí, které se týkaly vlastně globálního summitu, který se konal v Rio de Janeiro po 20 letech. A potom bych se věnoval té samotné ekonomice, co vlastně v rámci ní, jakožto konceptu, co v ní není možné, a naopak, co třeba možné je. Pokud bych trochu vlastně zhrnul, tak jakoby ten termín zelené ekonomiky pořád strašně moc trpí tím, že vychází z těch základů té mainstreamové ekonomie, kterou mají jakoby svoje studium většina těch lidí, kteří pracují v těch pro tenhle případ relevantních organizací, jako je například Světová banka nebo Mezinárodní měnový fond. A je to vlastně přístup, který vidí, řekněme, ekonomiku jako věc, která je, se týká jasně ohraničených vlastně věcí, které se nějakým způsobem hejbají, které jsou pohybované nějakými tržními silami, místo toho, aby vlastně viděli ty jednotlivé prvky nebo komunity, zvuky různých systémů jako nějaké provázané věci, spíše holističtěji. Samozřejmě také hodně tím, jak zmiňoval Tomáš, tím, že jsou třeba zaměřený na pojem zisku, tím, že vlastně zdůrazňují racionalitu individuum, často také z hlediska třeba z feministické ekonomie tyto maskulinní hodnoty, které svým způsobem jsou také nějakým způsobem do začlenění do toho konceptu zelené ekonomiky na úkor takových pojmů jako například péče, místo toho, aby vlastně se opírali nebo aby vzali v potaz takové věci, jaké jsou třeba zvyk a komunita. To je celkem vlastně důležité z toho, když se vlastně podíváme, že vlastně z hlediska nějaké té ekonomické teorie racionální volby, která je vlastně schovaná za zelenou ekonomikou, tak bychom se jako individuálně měli chovat racionálně a dojít k nějakému racionálnímu závěru, ale neberou v potaz například takové pojmy jako začarované kruhy vývoju závislost na nějaké nastoupené cestě, například ekonomiky závisle na fosilních zdrojích, ze které je vlastně obtížné vybočit, i když si myslím, že i mezi těmi v uvozovkách a s nejzlotřilejšími kapitalisty, tak by se našel konsensus, že zkrátka taková nějaký posun je možný, je nutný, ale není možná, není určitě konsensus na tom, jak toho dosáhnout. Dalším problémem vlastně toho konceptu zelené ekonomiky je stále to, že bere jako hledání nějaké rovnováhy jako svůj cíl a na rozdíl od těch, řekněme, proudu ekologické evoluční ekonomie, které chápou tu změnu, tu proměnu neustále toho systému jako základní stav, se kterým je pracovat. A pak další problém, tomu se ještě vlastně dostaneme, a který souvisí právě se zelenou ekonomikou, tak je vlastně vůbec samotné pronikání trhu nebo tržního myšlení do něčeho, co je vlastně příroda a kde se vůbec předtím tímto způsobem neuvažovali. Takže chápání vlastně přírody jako zdroje, externality, služby ekosystému
a zkrátka přenášení toho celého ekonomického myšlení a slovníku na něco, co nám poskytuje příroda. Kdybychom si měli podívat vlastně ten kontext vlastně po tom loňském Riu, které se vlastně konalo v červnu, takže to mám takový skoro jakoby rok, tak byla to taková další, řekněme, studená sprcha vlastně po 2009, po kodaňském summitu, který vlastně nedosáhl žádného závazného snížení emisí pro to, abychom zabránili nevratným dopadům klimatických změn. Takže vlastně už ten celá ta, řekněme, agenda i té zelené ekonomiky, tak nemohla být už příliš optimistická, zkrátka v tom dost převládajícím skepticismu, který souvisel nejen s těmi důsledky toho neúspěšného vyjednávání a pozicí zemí, jako jsou Spojené státy nebo třeba Čína, ale také tím, že vlastně byla ekonomická krize a zkrátka ta situace proto nebyla vhodná. Na druhou stranu, co možná zní dost paradoxně, ale jako velikánský úspěch toho summitu bylo to, že byly potvrzeny staré závazky, i když některé delegace, jako třeba Spojených států, se snažily to, co bylo stanoveno jako cíl v oblasti nějaké globálního vládnutí životního prostředí, tak se to snažili vlastně stáhnout zpátky. Každopádně, co zebrá také jako určitou jednu stranu jakoby pesimisticky, ale za druhé straně jako šanci, že se vlastně teďka celkem dost jasně ukazují ty jednotlivé, víc než dindy, ty jednotlivé bloky v pozici takzvaných rozvinutých a takzvaných rozvojových zemí v tom, že vlastně země globálního severu už kvůli své ekonomické situaci tak se vlastně jako bránili jakýmkoliv dalším finančním závazkům a zkrátka ten jejich jakoby vůle prosadit vůbec ten termín zelené ekonomiky byl dost neúspěšný z toho důvodu, že vlastně chudší země zkrátka nevěřili tomu, že zároveň se jim dostanou ty potřebné technologie k tomu, aby mohli provést tu zemu, aby mohli zároveň přijmout nějaké vyšší environmentální standardy a také dost oprávně se také báli z toho, že vlastně zelená ekonomika bude různými lobby v různých oblastech vlastně použitá jako nějaký nástroj nového protekcionismu pro to, aby vlastně bohaté země nastavily jakoby vyšší standardy pro životní prostředí a tím vlastně bránili se dovozům z těch chudších zemí, které jsou de facto, ať chceme nebo ne, tak ten jejich způsob rozvoje je teď na nich závislý. A těžko lze nějakým způsobem zastavit, pokud to jsme třeba jako příklad, že Čína vlastně polovinu toho, co vyprodukuje, tak má na vývoz a pokud by to zkrátka vyvážet nemohla, tak ta ekonomika prostě projde takovou krizí, že by to mělo obrovské sociální dopady na samotnou Čínu. Například. Takže objevily se tyto rozpory, ale zároveň to také ta celá situace trochu jakoby svědčila o takovém pojmu, který používá Ingolf Bridhorn, který působí na univerzitě v Bath v Británii, že vlastně spíš než jakoby v nějaké době, kdy ještě můžeme mluvit o nějakém udržitelném rozvoji, jako nějakou, nebo o politikách udržitelného rozvoje, tak spíš jsme se už dostali do takové jakoby doby postekologie, kdy víme, že ta situace je neudržitelná. Zprávy, které dostáváme z médií ohledně dalších a dalších jakoby důkazů nezvratnosti klimatických změn a vysoké pravděpodobnosti jejich dopadů. Takže vlastně jako celá ta situace je spíš o tom, abychom jako udržovali tu neudržitelnost na té nejvyšší míře akceptovatelnosti. Právě proto, že existují prostě obrovské rozpory mezi tou environmentální, sociální, ekonomickou oblastí a navíc ještě mezi jednotlivými částmi země. Takže pokud bychom se podívali vlastně, co je možné, co není možné v rámci zelené ekonomiky nebo takové konflikty, které jsou uvnitř obsažené. Já bych tam jednak viděl stále prostě málo reflektovaný i v, řekněme, v těch oblastech nějakých jakoby progresivnějších hnutí, ten, nebo spíš ta
nedostatečná artikulace vlastně toho mezigeneračního a vnitrogeneračního rozměru udržitelného rozvoje. Protože, a myslím, že to je určitým způsobem i jako výhoda, že ten koncept udržitelného rozvoje, tak jak byl v podstatě vymyslený tou komisí Brundtlandové, to znamená vlastně z nejvyšších pater politiky, tak se vlastně u kolem něj na dlouhou dobu vytvořil celkem nějaký dosti široký koncept, konsensus, aby mohlo to fungovat i trochu třeba v rámci té globální politiky. A na druhou stranu ta definice obsahuje, že zároveň vlastně ten udržitelný rozvoj musí uspokojovat teda potřeby těchto generací a těch dalších, ale zároveň má to právě tu rovinu, která často bývá a prakticky v tom třeba českém environmentálním diskurzu, řekněme na vládní úrovni, úplně zanedbávan, a to znamená to, že má uspokojovat ty potřeby těch současných generací, všech těch lidí, kteří jsou uvnitř té současné generace, a nejenom těch generací další. Takže vlastně ten rozměr spravedlnosti, sociální spravedlnosti, který tam je ve skutečnosti, je, ale nebývá takhle artikulován, a který je možné nějakým způsobem i v rámci toho mainstreamu možná se pokoušet vracet. Další taková problém, který přichází s tím pojmem zelené ekonomiky a který do velké míry vlastně sdílí zelená ekonomika vlastně s feministickou ekonomií jako proudem, tak je to, že abychom mohli nějakým způsobem zdůraznit to, co získáváme od přírody a to, co ztrácíme jejím ničením, tak zkrátka jsme nuceni k tomu, abychom tyto věci vyčíslovali a abychom vlastně do přírody pouštěli vlastně ocenění hodnoty a vyčíslili, tahle věc má tolik a tolik, a příklad tyhle mangrovníky mají hektar a takovou hodnotu, akceptují tolik a tolik oxidu uhličitého, když je zkrátka zrušíme a uděláme z nich pole, tak budou vytvářet mnohem menší hodnotu. Ale zároveň, co třeba vidíme v té oblasti, když to převedeme jako příklad do té feministické ekonomie, tak zároveň jakoby cítíme, že je trochu nesmyslné nebo kontraproduktivní, pokud se snažíme například jako převést veškerou péči, kterou má rodina o dítě nebo o další členy rodiny, převádět to na finanční ohodnocení, abychom vlastně dokázali, že tato zanedbávaná část tak nemá, má ve skutečnosti velkou hodnotu. Takže takový vlastně jakoby protimluv, který má možná řešení, ke kterému se dostaneme, nebo určitý tu cestu, které se dostanou k závěru. Další problém, kterou žádná zelená ekonomika nemůže vlastně vymazat, tak je taková určitá jakoby krutost té rovnice, že celkové, a tady hodně používám teda příklad globálních klimatických změn, že vlastně celkový objem emisí oxidu uhličitého a dalších skleníkových plynů se rovná vlastně počet lidí, kteří žijou na Zemi, které v nás vidíme jejich osobní spotřebou, a pak tolik, nakolik je náročná ta jejich uhlíková spotřeba. A zkrátka, pokud bychom se podívali na různé scénáře, například, že by i kdyby třeba osobní spotřeba zůstala tak stejná, jako je, tak třeba při současném populačním růstu, jaký máme ve světě, tak vlastně snížit tu uhlíkovou náročnost potřeby bychom museli snížit na tak nízkou úroveň, že to zkrátka není technicky možné. Nebo naopak, že by to vyžadovalo tak drastické populační politiky, které by nešlo v žádném případě prosadit demokraticky. Takže jakoby zkrátka zelená ekonomika do určité míry také slouží vlastně jako taková prostě zástěrka na to, aby se trochu zastřelo vlastně prostě ty nevyhnutelné změny, které například u klimatických změn, abychom nedosáhli nějakých drastických nevratných změn. Takže zkrátka ty změny prostě musí být obrovské. Jenže problém právě v tom, že jednak ty témata nerovností, jako je ten rozměr udržitelného rozvoje, a vůbec otázka vlastně objemu spotřeby, tak zkrátka ještě není na to situace a žádnému vlastně z těch aktérů i těm chudým zemím, které sami vlastně nemají jakoby zájem si říct, jako teďka budeme omezovat naši spotřebu, protože zkrátka ještě opravdu lidí se nedostane ani, řekněme, jakoby základním potřebám nebo takže
vůbec vlastně ty témata nerovností a objemu spotřebnosti jsou tabu a jenom v těch dokumentech se párkrát objeví, že by se měly změnit jakoby patterns of consumption, to znamená jenom takové jakoby formy spotřeby. To je asi možná nejvíc, co se podařilo prosadit, ale vůbec ta otázka objemu spotřeby nebo otázka snižování objemu spotřeby, tak zkrátka i na té globální úrovni je dnes tabu a je otázka, jakým způsobem, jaký je ta tím pádem potenciál pro koncepty třeba udržitelného nerůstu, aby se tam dostali. No a konečně už takové řekněme z toku jeho prostě praktického pohledu je to, že praktického jakoby uskutečnění zelené ekonomiky je, že zkrátka nějaký velký zásadní přechod na třeba na bezuhlíkovou ekonomiku, tak by potřeboval obrovské investice, které vlastně v současné krizi nejsou. A i tak z důvodu takzvaného efektu odrazu vlastně vůbec není jistota, že kdybychom, a to možná jeden z těch nejzásadnějších problémů celého konceptu zelené ekonomiky, že i kdybychom zkrátka vytvořili mnohem účinnější zelené technologie, které by snížily tu energetickou náročnost, tak je otázka, jestli bychom vlastně dosáhli vůbec snížení i těch negativních dopadů těch technologií. Jako příklad je, že skutečný příklad, že vlastně za posledních 20 let se celkem dost zvýšila účinnost normálních spalovacích motorů, ale nevedlo to k tomu, že by lidi jezdili menšími autama, ale zkrátka spíše lidem to umožnilo za stejné množství benzínu jezdit dál a jezdit většíma a rychlejšíma autama. Takže zkrátka to bych řekl, že tím, že to je zelená ekonomika a není tam jasně daná, jaké to má sociální složky, tím, že tam je tabu toho objemu spotřeby, tak i vlastně zavedení, respektive veškeré zkušenosti vývoje technologií, které máme, tak by to tak zkrátka šance, že by to vedlo ke skutečnému snížení těch negativních dopadů těch technologií, tak je vlastně dost nízká. To já přeskočím. Co je to tady vyznívá dost pesimisticky. Já možná nebudu moc mluvit, kdybych měl rozdělit vlastně nějaké jakoby prostory, kde nějaké způsoby třeba využití toho pojmu, jeho změna, různé naplnění může mít smysl. Měl to rozdělit mezi takovou tu lokální a globální úroveň. U té lokální úrovni bych, myslím, bude tady mluvit hodně, hodně Eva, ale spíš bych řekl, že ten prostor je tam asi otevřený hlavně z toho, že zkrátka jsou možná už jako na komunitní úrovni už existují taková řešení, které prostě zkrátka naplňují i řekněme z toho mainstreamového udržitelného rozvoje všechny ty složky, které jsou potřeba. To znamená, že jsou jakoby pro tu komunitu ekonomicky výhodné, vedou třeba k vyššímu zaměstnanosti v té komunitě a zároveň jsou šetrné k životnímu prostředí. Různé prostě formy nějakých malých energetických systémů, téma, kterému se tady vyjde hodně Tomáš. Nicméně na té globální složce, ke které jsou vlastně, bych řekl, hodně lidí a čím dál více vůbec jako skeptické, do jaké míry vlastně má smysl vůbec pořádat tyto summity, které provedou nějakou změnu, že se tam objeví nebo zruší jedno další slovo proti předchozímu dokumentu, tak jakoby určitou šanci, ale spíš šanci jenom k tomu, aby se vlastně tyhle konflikty, o kterých jsem mluvil, více zviditelnily, tak je možná v tom, že se vlastně dneska na úrovni OSN hledá nový způsob vlastně nového rámce pro otázky rozvoje. A jedna z možností právě to, že se vlastně do toho zároveň zahrnou nejenom těch jakoby sociálních, ekonomických rozvojových cílů, že se k ním přidá i ta environmentální složka. A to může vést k tomu, že zkrátka nepůjde ty cíle napsat tak, jako že se to přilepí k jednoho druhého, protože zkrátka ty rozpory by byly už příliš vidět a bude se muset hledat nějaké jakoby ne jistě realistické cíle, protože samotné rozvojové cíle tisíciletí nebyly naplněny, ale zkrátka poukázat víc na té rozpory a mít tomu nějaký trošinku holističtější přístup a možná i jako způsob, jak do toho nějakým způsobem ze strany občanské společnosti se pokusit dát taková témata, jako je například spravedlnost na té sociální úrovni. A další věc, kterou bych viděl jakoby takovou trochu jakoby malou šanci
ne v rámci zelené ekonomiky, ale jakoby v rozširování toho rámce. A to vlastně posunem od té zelené ekonomiky a těch čistě jakoby tržních řešení, které nejsou zkrátka realistické, tím, že se budou vlastně zavádět jakoby další pojmy. A zase pokud bych měl použít ten příklad klimatických změn, zaměřit se na ekologickou reparaci, ekologická spravedlnost, dluh. Zkrátka jsou prostě nějaké termíny, které teďka už jakoby se stávají součástí prostě boje jednotlivých komunit a snaží se vlastně získávat ne nějaké kredity v rámci toho mechanismu čistého rozvoje, ale zkrátka politicky vyžadovat a žádat vlastně o splacení klimatického dluhu. Paralelně tak například, jakým o to žádali jako důsledky kolonizace ze strany metropolí a všech těch důsledků, které to mělo. A konečně úplně ještě taková, bych řekl, jakoby další jakoby bod, ke kterému se mám pocit poslední dobou jakoby dostává jakoby většího slyšení a většího jakoby větší koalice ze strany různých organizací občanské společnosti, tak je pokusit se vlastně věci, které se týkají životního prostředí, zasadit do toho globálního právního rámce ještě jakoby hlouby, a to tím, že by se vlastně zavedla ekocida po vzoru genocidy a další vlastně zločinů jako lidskosti, jako samostatný zločin proti lidskosti, který by vlastně umožnil právně ne už jenom lavírovat nad tím, že místo toho, abych znečišťoval v Evropě, tak to levněji udělám někde v Africe nebo v Indii, ale aby to zkrátka umožnilo jakoby zákaz některých činností, které prostě prokazatelně nám tady ničí přírodu. Tak to bylo z mé strany všechno.